Tak přátelé, pomalu ale jistě se blížíme k nejzápadnějšímu cípu Evropy. Zbývá nám už jenom asi 12 kilometrů a jsme tam. No, tak jsem tady. Teda čekal jsem, že tady nebude tolik lidí. Myslel jsem si, že tady budu spát, ale asi ohledně situace to asi nepůjde. Podívejte na to. Krásný západ slunce až na ty lidi teda. Tady bych si dokázal představit sedět s pivkem, koukat na západ slunce. To je pořád. Tak jo, bylo to fakt nádherný, hele tyjo, ten výhled za to fakt stál. Ale těch lidí tam, to je něco šílenýho. Každopádně teďka už se budu dívat na Park Fortnite a budu se snažit najít místo, kde dneska přespím. Tak se vám pak ozvu. Vítejte v Lisabonu. Můžete vidět, jedeme tady po dlouhatánském mostě. Až tamhle dozadu se táhne. Tohle je možná nejdelší most, po kterým kdy jedu. O 5 minut později stále se nacházíme na tom stejném mostě. Ano. Nastal čas na Gumbalkan styl. Už jsem to svoje černý propocený smradlavý triko nemohl vystát, tak jsem si vzal svoji legendární gumbalkanistickou červenou košili, kterou znáte z filmu. Každopádně už jsem i v kraťasích, takže parádička. Venku máme 17 stupňů, což není zase moc, ale věřím tomu, že čím dál víc na jih pojedeme, že to bude lepší. To je normální, regulérní písek. Není to náhodou známka toho, že už se pomalu, ale jistě blížíme k Africe? Já bych řekl, že jo, tyjo, už jsme jako docela nízko. Tak po 2 hodinách jízdy jsem tady musel zastavit a dát si na chvilku pauzu. Protože tohle jsem ještě nikdy neviděl, prostě místo hlíny je tady všude takovej načervenalej písek, což značí, že už jsme docela hodně dole na jihu, takže je tady poušť. Jinak rozhodl jsem se a rozhodoval jsem se hodně dlouho, že zítra nasednu na trajekt a pojedu se podívat na Kanáry, na Kanárský ostrovy, konkrétně na ostrov Lanzarote, ten je asi nejblíž z těch všech ostrovů, ale bohužel bez auta, protože už jsem prostě nestihl si koupit s autem, protože už to bylo vyprodaný. Hold smůla, no, ale tak co se dá dělat. Takže já dneska večer nebo zítra ráno budu muset řešit, kde tady nechám zaparkovaný auto ještě, ve Španělsku, na nějakým placeným parkovišti nejlíp. No a potom, až se vrátím z Kanáru, tak si auto vyzvednu a snad bude v pohodě. Uvidíme, jak tohle to všechno dopadne. España, España. Tak vítejte zpátky ve Španělsku, dámy a pánové. Jsme v Huelvě. Tady musíme najít místo pro auto. Je to tak, právě teďka jsem tady na parkovišti, vedle mě tamhle odjíždějí trajekty, ten můj jede zítra až o 12:30, takže musím tady na parkovišti dneska přespat. Teďka jsem mluvil tamhle s celníkama, překládali jsme do španělštiny úplně nějaký nesmysly přes Google překladač, kámo. A tak nějak jsme se domluvili, že tady můžu auto nechat ten celý týden, nebo já nevím, jak dlouho pojedu na ty Kanáry, ale prostě auto tady teoreticky může zůstat, ale oni za to neberou žádnou zodpovědnost, takže tak. Ale může tady to auto stát. Dneska tady přespím a zítra o 12:30 vyrážíme na Kanáry. Jsem si udělal guláš, rovnou 2 plechovky, poprvé v životě popluju takhle daleko lodí. Ale jsem naštvaný, nemám pivo, ale bojím se, že kdybych odsaď odjel někam něco koupit, tak už semka nezaparkuju. Pšt.
tohle to je prostě mazecká. Co tady dělám, ty vole? Já vlastně nemám ani kde spát, já nemám kajutu, já mám jenom krosnu na zádech. Auto jsem nechal na parkovišti v přístavu, kde já budu dneska spát, to nikdo neví, to se uvidí. Bych řekl pravdu, nemám z toho nějaký extra dobrý pocit, jako jo, sice jsem na lodi, ale ta loď vypadá, že je kámo 30 let stará, ale všechno je rezavý, jestli se to potopí, tak kámo, já nevím. Omlouvám se všem instagramovým fanouškům, protože tady v severním Atlantiku není vůbec žádný signál, takže nemůžu absolutně nahrávat žádný storíčka. Ale samozřejmě natáčím video i na YouTube, takže se máte na co těšit a myslím si, že to bude fakt pecka, protože jako takhle dlouho na lodi jsem ještě nikdy neplul a je to neuvěřitelný. A ještě jedna věc, naučte mě prosím někdo aspoň tu angličtinu, protože já jsem úplně v prdeli. Dal jsem si tady na svém místě opět další pivko Cruzcampo, má to 6,4 voltů, takže na zdraví, na to ať zítra v pořádku doplujem. Už jsem se aspoň naučil říct si o pivo španělsky, jo? Protože anglicky se tady s váma nikdo nechce bavit. To je jedno, mají z vás srandu akorát. Tak přátelé a kamarádi, je to tady, Kanárské ostrovy už jsou vidět v dálce, budeme tam tak za 3 hodinky a už bych fakt rád vystoupil tady z té lodi, protože už mě to fakt nebaví, je to fakt nuda, ale nejdůležitější je, víte co, že je stále co pít, takže na zdraví, na Kanáry. Tak po levé straně tady už můžete vidět ostrov Lanzarote. Nevypadá to úplně obydleně, je to spíš taková pustina. Tamhle to je možná i sopka dokonce. Takže jako hoši, já nevím, co na to říkáte, mám tady vystoupit nebo ne? Ne, kašlem, na to vystoupíme tady. Vystoupil jsem právě z trajektu přímo ve městě Arrecife na ostrově Lanzarote. A nejdůležitější můj úkol, který teďka musím splnit, tak je, že musím najít nějaký hotel. Já už jsem teda nějaký našel na Google mapách. Je to asi 4,5 km pěšky, což je za mě úplně v pohodě. Má to plus, že to je hned vedle písečné pláže, ale trošku mě mrzí a štve, že tady nikde není žádný kemp. Dámy a pánové, je tady další den. Nacházíme se na ostrově Lanzarote, konkrétně ve městě Arrecife, tady na Kanárských ostrovech. A je to tady fakt nádherný. Včera jsem si tady zabukoval hotel, nemůžu si stěžovat, je tady přímo krásný výhled na pláž. Musím se přiznat, ve vodě jsem ještě nebyl, to samozřejmě mám v plánu, ale dneska nás čeká úplně něco jiného a hned se dozvíte co. Dneska totiž jedeme na jedno konkrétní místo, které se jmenuje Jameos del... Teď jsem to zapomněl. Jameos del Agua je to místo, které vzniklo sopečnou činností a postupem času tak se tam vytvořil, jak šli léta, takový krásný přírodní tunel. Takže to je jedno z míst, který tady na Lanzarote chci vidět a navštívit.
Problém je v tom, že to místo je odsud asi 30 km. Takže jsem si našel autobus, který by mě tam teoreticky měl dovíst, ale ještě předtím potřebuju zajít někam do obchodu, koupit si nějaký pití a jídlo na cestu. A nejdůležitější věc, dámy a pánové, potřebuju sehnat nějaký menší batoh, protože se mě absolutně nechce tahat tady s tou krosnou. Kámo, já jsem si tam dal nějaký věci a to je, jak kdyby tam nic nebylo. Tak, batoh už máme, myslím si, že lepší než nic. Už máme nějakou vodu, nějaký jídlo a můžeme vyrazit na autobus. Je to ještě asi 800 metrů. No to jsem celý já, ty vole. Kámo, já jdu půl hodiny na tu autobusovou zastávku a zjistím, že za 2,5 hodiny jede jako nejdřívější spoj, kámo, jo, na to místo. Takže jdu zpátky a viděl bych to dneska na válení se u moře, nebo možná si projdu nějaký památky přímo u vody, u moře. Takže to necháme na zejtřek, no, takže jdeme k vodě. No ok, tak jak jinak by to jako mohlo dopadnout, že jo? Tak tady ležím na pláži a užívám si sluníčko. Je šílený vedro. A ačkoliv jsem měl původně v plánu úplně něco jiného, tak musím říct, že toho vůbec nelituju, protože podívejte se na tohle, hele. Tohle je Castillo de San Gabriel pevnost a právě tam máme namířeno. Tak se jdeme podívat, co tam je zajímavého. Hrad San Gabriel byl postaven na obranu proti pirátům tady a Recife právě a vedou k němu dva mosty, jak můžete vidět, a právě kráčíme po jedním z nich. No, tak jelikož nás dovnitř nechtěli pustit, jak jinak nechápu, protože všude musí platit nějaký blbý vstupný, kámo. Já prostě nejsem ten, který si bude platit za všechno, kam se chce podívat, jako. Tak jsem se rozhodl, že půjdu tady dál po mostě. Tady to vypadá, že dříve kotvily nějaký velký lodě, ale teď už to možná ani nefunguje tady. A jsem vlastně úplně na samotném konci tady. Dál už to nikam nevede. Je tady maják, do kterého se bohužel nedostanem, což by byla docela sranda. No nevím, jak bych se tam vešel, ale je to zamčený samozřejmě, no. Nedá se nic dělat, tak musíme jít zpátky, než zase přijedou nějaký policajti tady. Už před chvílou tady projížděli, ale v pohodě. Tak, teď jsem tady na hotelu a to mi neuvěříte. Tohle. To je ten batoh, který jsem si koupil. Krásný černý batoh. Má jedinou nevýhodu, že barví jako svině. Čum na to triko. Čum na to triko, kámo, to je na vyhození, kámo. A pak si něco kupuj. Jako nevybereš si. A pak ještě schytáš hejty, že seš špinavej, že chodíš jak vagabund. Kámo, já za to nemůžu. Za to může vždycky něco jiného. Já ne. Já jsem čistotnej.